Hlavička, zemědělců, sedláků, takzvaný čert, vyhoravač čert. A vidíte tu vrtul vzadu, jak rozhazuje tu vyoranou zeminu a protřepává, takže na zem padaly jenom čistý brambory, zatím šli davy lidí, sbírali, nosili v košách do korbáků, ráfáků vozů, sypali a pak už se jenom uskladňovalo do krechtu anebo do sklepa. Takže on jezdil přes řádek a ti lidi za ním museli chodit a prostě stačit sbírat. Čím víc lidí, tím dřív bylo pole uklizené. Thank you.